Dobrý den, jmenuji se Nina Trůnová a toto je moje prezentace pro předmět MGA. Jako historický artefakt jsem zvolila vůz Bugatti 32, kterému se za jeho vzhled taky přezdívalo tank. Tento vůz byl speciálně vytvořený pro francouzské Grand Prix, který se konalo v roce 1923. Závodila s ním česká závodnice Eliška Junková, která jako jediná žena v historii Grand Prix se dokázala vyrovnat nejlepším jezdcům této soutěže a taky v jednu dobu byla považována za nejrychlejší ženu na světě. Bohužel opravdový automobil již není přístupný a proto jsem nafotila jeho model. Pomocí této fotografie jsem ve Photoshopu vytvořila bitmapu s vlastní postavou a jako speciální efekt jsem přidala kouř a upravila stíny, aby to vypadalo více realisticky. Poté jsem v programu Inkscape začala podle stejné fotografie tvořit vektor. Automatická vektorizace mi nefungovala tak, jak bych si představovala, a proto jsem použila linky a překryvy pro dosazení optimálního výsledku. 3D model auta byl vytvořen v Blenderu, bohužel s tímto programem jsem pracovala poprvé a bylo to náročnější, než jsem očekávala. Určitě by se dalo hodně věcí na výsledném modelu zlepšit, ale proto budu potřebovat víc praxe. A toto je vše k mé semestrální práci. Děkuji za pozornost.